Vážení diváci, aktuálně je úterý 26. března, 10 hodin večer, já mám být zítra v 7 ráno v práci, ale tohle video pro vás musím okamžitě natočit a co nejdřív vydat, protože playa dneska do hry hodila totální atomovku v podobě updateu 20.0, který původně jsem myslel, že bude jenom kosmetický, ale není. Myslím si, že extrémně moc ovlivní všechny z nás a všechny naše postavy. Pojďme se na to podívat. Tou nejdůležitější věcí je, že Playa v tomto updateu přidala expedici na všechny servery. To by měl být původně jenom nějaký krátký event nebo prostě na event na rozjezd serverů na nějakou určitou dobu nebo prostě jenom na nějaký nový specifický servery, na kterých to bude dopředu uhlášený, ale Playa se rozhodla to zařadit jako normální mechaniku na všechny servery. Pokud absolutně netušíte, co je expedice, tak se podívejte, buď to v odkaz, v popisku, budete mít buď to odkaz na můj záznam streamu z beta serveru, kde jsme tady ten vlastně původně event, ale teďka už novou mechaniku testovali, v plus minus podobný podobné formě, jakým vlastně, v jaký teďka přišla na ty všechny servery, anebo se podívejte na Gilmáko video, který bude hnedka pod tím. Každopádně je to prostě jiný způsob, rychlejší způsob, zába, ale ne, buď to rychlejší nebo zábavnější, záleží, jak to pojmete, jak odehrávat touhu. Já vám to bohužel nemůžu ukázat, protože jsem už touhu na všech postavách odehrál, je 10 večer, ale a právě prohrál jsem mu právě přes tu expedici, ale jakmile prostě budu o tom mít veškerý povědomí, veškeré informace, veškeré rady, typy, triky, tak samozřejmě natočím ucelený tutoriál, abyste věděli, jak tu expedici hrát co nejefektivněji. nejefektivněji. Každopádně, co vám už teďka můžu říct, je to, že ta expedice se vyplatí hrát na všech postavách, Ať už jdete Dungeon Stop prostě, ať už jste na začátku serveru, ať už jdete prostě na Goldy Level 60+, expedice se extrémně vyplatí. V zase to funguje tak, že za ní získáváte, pokud se vám ji daří hrát jako úspěšně na ty tři hvězdičky, aby se který vlastně to, jak tu expedici úspěšně hrajete, ovlivňuje jenom to, kolik dostáváte expu, ale ne kolik dostáváte goldů a nikoli dostáváte prostě jiných věcí, prostě třeba mazličkovský užrádla nebo krystalu, tak ale pokud jste schopni tu expedici hrát prostě furt na tři hvězdičky nebo většinu času na tři hvězdičky, tak dostanete podobný množství expu, jako byste dostali z touhy. Ono to vypadá, že to třeba těch expů není zase tak moc, ale musíte počítat s tím, že často vám ta hra nalosuje prostě prostě 3, 7 a půl nebo 10 minutový questy, který jsou buď to úplně na huby, na expy nebo na goldy, záleží na co jedete a uh, v té expedici je to pevně daný a ohledně expu to vychází na nějaký prostě průměr expů, co byste normálně dostali z, z, touhy. Ale ohledně goldů, tak v expedici získáváte goldů mnohem víc a to na všech postavách, na všech levelech a speciálně na levelech prostě 550+, plus, kde už vás normální touze e, limitoval ten cap na 16,5 milionů goldů, když máte všechny rekoruny jako a očarování a tak, tak tady prostě žádný cap není, to kolik dostanete goldů se odvíjí jenom od jako délky té expedice a zároveň od vašeho levelu a bonusu, který na sobě máte, ale není tam vlastně žádný cap. E, Schválně hráči na, na level v 632 a víc, kdo máte postavu v 632 a víc, můžete napsat, kolik jste dostali třeba za 20 nebo 25 minutovou expedici, specifikujte, jak dlouhá ta expedice byla a kolik jste za ní dostali goldů bez žádných bonusů, prostě jenom za ten jeden, jeden quest, za tu jednu expedici. Velmi mě to zajímalo, jestli tam ten, jestli tam ten cap goldů pro jakože maximum goldů ze všech mechanik aktuálně můžete, nebo do teďka jste mohli získat na levelu 632, všechno, jaký, jakýkoliv level výš už dostávali goldů úplně stejně, napište mi schválně pro to, pokud máte level 632 nebo vyšší, kolik jste dostali goldů z 20-25 minutové expedice, a to můžeme přepočítat, ale point je ten, že dostáváte víc goldů, dostáváte víc například Matličkovský už pokud jste na novém serveru nebo prostě na nějakým normálním serveru, kde nejsi totálně jako endgame, dostáváte víc krystalů, tady ty bonusy, nebo to, co vlastně tady ten loot speciální si ještě můžete navíc zvolit, dostáváte víc uh, itemů, nebo tak, dostáváte méně itemů, ale který si dají prodat za 10 milionů goldů, nebo že učera do za 20 milionů, to znamená, ten sběr itemů je mnohem uh, efektivnější takže, nebo ty, prostě budete mít méně itemů, ale za víc goldů, takže budete mít prostě stejně furt naplněný inventář mám, ale všechny prodáte za maximální množství goldů. A to pozor, není tady jako jenom můj případ na levelu 600, ale stejný itemy jsem dostal i například na EU8 prostě, jo, tady mám itemy náhradelní, které můžu pak prodat za 10 milionů goldů, čarodějníci za, 20 milionů, to jsou dva staty, to je úplně neuvěřitelné, těch itemů mi padlo třeba 7, jo, takže já tady mám prostě, doteďka jsem měl příjem třeba 120 milionů goldů denně a teďka z té expedice plus ty itemy budu mít třeba 250, na 300 jak 25 denně prostě na tomhle levelu, to bylo úplně nemyslitelný do teďka a je to velký, je to velký a myslím si, že to změní extrémně to, jak jsou postavy sílí na určitých levelech, podobně jak když přišel zprávce arény, ve kterým jste měli 10% víc expů a 50% víc goldů a najednou postavy vůči svým levelu byly extrémně silný, prostě třeba po, roce, co ten update přišel, protože ten boost goldů je mnohem větší než boost expů, tak přesně to samý se děje tady. Uh, teďka. A akorát boost expo v podstatě nemáte a máte jenom boost goldu, což je úplně insane. Takže myslím si, že Playa bude muset hodně rychle přidat nějaký nový podzemka, protože s tím letím Monster kdo to podle mě nejlepší hráči budou mít nejpozději do konce roku zdolaný. Každopádně ještě takový můj tip, který nemám ověřený, ale takhle aktuálně bych vám všem doporučoval hrát expedici, to jak tu expedici hrát, říkám, pokud kdo má jako video, nebo ten záznam uh, mího uh, streamu z beta serveru. Ale co vám teďka si říct? Rozhodně teda expedici hrát na všech postavách za všech okolností prostě je to víc hodný, ale takový takový malý bod, který ještě nemám prozkoumaný, protože mi to napadlo, až potom co jsem odehrál touhu, je ten, že co byste mohli dělat, je to, že prostě odehrajete, máte 100 touhy na začátku, dne, odehrajete 100 touhy přes, přes expedici a pak vypijete jedno pivo, důležitá věc, tu, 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 tu expedici můžete hrát to za touhu, kterou máte, to znamená No, nebo za, buď to za 25 touhy, pokud máte prostě víc jak 25 touhy, anebo za 20, ne, nebo za touhu, kterou máte, anebo za maximální touhu, kterou počkejte, jsem úplně idiot. No nic, ježíš, má takhle. Když máš to touhy, tak můžeš hrát prostě expedici za 25 touhy, anebo za 100 touhy. Vždycky bych hrál tu kratší, jo? Vždycky bych hrál tu kratší, nikdy bych ne nehrál expedici za 100 touhy, protože to vychází tak, že můžeš z toho vyludit víc surovin a hlavně si můžeš píkovat během těch jednotlivých expedic, který ty uh, extraluty extra luty, uh, extra luty uh, si vybereš. Nejseš penalizovaný ani s ani goldama, normálně se to přepočítává na to, kolik touhy tou expedicí odehraješ, ale rozhodně doporučuji brát to prostě po kratších intervalech. Ale co je do dobrý, nebo co? nad čím je dobrý si zamyslet, je to, že dejme tomu, že jdete dungeon stop. Dejme tomu, že jdete dungeon stop a znovu opakuju, v expedici dostáváte nějaký průměrný expy, který byste dostali v, touze. Takže vypijete jedno pivo, do, dojeli jste touhu, první se touhy, vypijete jedno pivo, přepnete si na úkoly na místo expedice, tím pádem nebudete mít expedice, ale budete mít úkoly, podíváte se, jaký vám to nalosuje, nalosovalo questy. Na nízkých levelech, třeba když jdete Dungeon Stop, řeknu prostě na, s na EU5, na EU8, čtyř, kde jsem plus minus level 400, tak mrtnu, vidím, že mi to tam nalasoval 10 minutový quest za 6 milionů expů, nebo 5 minutový quest za 3 miliony expů, což je prostě nadprůměrný quest. Tak tady ten jeden quest si vezmu a pak mi tam třeba padne špatný quest, takže si normálně ve nastaveních prostě přepnu na, ježiš, ne na community portál, pane bože, Davide, na expedice a, a ten zbytek touhy dojedu přes expedice, která mě tam normálně bude stát, zase 15 touhy. A ta odměna z té expedice se přepočítá uh, na tu touhu a navíc třeba ještě dostanu nějaký masličkovský žrádlo, úplně stejně, kdybych, jako kdybych, dostal, jako kdybych uh, odehrával uh, 20 touhy nebo 25 touhy. Extrém. Ale nemám to ověřený, ale tohle je takový tip. Zároveň, jak to můžete využít, je třeba na těch vysokých levelech, jak jsem tady já. Prostě vypiju si první pivo, mám 20 touhy, neodjedu expedici za 20, přepnu si na úkoly na místo expedic, podívám se, jaký mi to nalosovalo úkoly. Pokud tam budu mít 2,5 minutový quest za 16,5 milionu goldů, tak si ho vezmu, protože tenhle ten poměr 16,5 milionu goldů za 2,5 minutový e, quest je lepší, než co vám dá expedice. A jakmile tam, jakmile tam prostě padnou 5 minutový, 7,5 minutový questy nebo prostě nějaký blbý questy, tak se zase přepnu na expedici a vezmu si průměr. Vypiju další pivo, udělám to znova. Ano, bude to stát mnohem víc času, ale můžete takhle ještě jako, jako optimalizovat, jestli budete jako Můžete fakt takhle si pikovat, jestli prostě chcete, jestli vám tam padne, jestli chcete nadprůměrný quest, ať už na XP nebo na Goldy záleží v jaké se herní situaci. A nebo jestli pokud vám tam padne špatný, tak si prostě přednete na expedici a budete hrát průměrný. Nevím, jestli to takhle já plánovala, myslím si, že ne, ale je to docela. Taky nevím, jestli to funguje, ale není důvod, proč by to nefungovalo podle mě. Protože když vám bude zbývat prostě 10 10 touhy, potom si odejdete questy, které jsou prostě lepší než e, tak expedice, přepněte na expedici, tak by tam normálně měly být prostě jako expedice na 10 touhy a mělo by vám to normálně přepočítat ty odměny, plus navíc třeba dostanete ještě prostě to jedno mazli, nebo dvě mazničkovské žrádla, e, pokud vám to tam samozřejmě padne ta odměna, e, který byste jinak nedostali. Takže za mě docela dobrá taktika, jsem doufám, že tohle to bude fungovat, jinak budu zítra za úplný hovola, ale jak říkám, tady to video, nebo jak vám asi došlo, tady to video šu horkou nití. E, další, další novinka je, je, že nám trošku přepracovali album, takže úspěchy máme tady teďka vlevo, máme tady rozdělení podle prostě toho, jako k čemu se ten, ty úspěchy vážou, to asi není důležitý, prostě je to zatím docela zmatený, ale prostě na to si zvykneme, vypadá, jako ten background vypadá hezky, album tady taky máme takhle rozdělený a legendární předměty, jak jsem říkal, přidají tři, nebo takhle, přidají zbraně, štít a další dva itemy, mimochodem, tady ta zbraň zatím tady z toho nákresu vypadá mediocre, tady, ten, tady ta varovská zbraň tak nic moc, ta lukařská zbraň vypadá kurňa dobře, to jako tady tenhle ten, nevím co to je, ale ty kokos, tu chci, proto si půjdeme. A tady ten varovský ještít vypadá taky moc hezky. plus další dva nový itemy, to znamená, půjdu teďka najít dva fůlový sety, pokud je ještě nemáte. A... To je tak nějak asi tady ve hře všechno, ale pozor, nekončíme, nekončíme, tady teď, ten, teď to teprve začne, teď začne ta zábava v tom tutoriálu, protože, uh, jenom se tady rychle projdeme, uh, co jsou teda novinky, expedici, místo úkolů, blablabla, i bla, uh, skrouhlý počet takových lokací, když jste prostě dělali světoběžníka, nebo hledali mazlíčky, museli jste jít do Marvinu, husto džungle, blablabla, bla, bla. aktuálně těch lokací jenom 12 a to jaká ta lokace vlastně, do jaké lokace jdete, je i v expedicích. To znamená, i v expedicích můžete hrát jakoby mazlíčkovský vajíčka, v podstatě vůbec už nemusíte hrát touhu, pokud nechcete, ale jak jsem vám naznačil, je možný, že v určitých případech, právě když budete pít pivo po pivu a budete si přepínat mezi těma expedicema a úkolama, tak ta touha nebude taky špatný nápad, pokud vám to nalosuje dobrý questy. E, tady nějaké další věci, všechny informace, buď vám to nahází do popisku, nebo vám dám tady akorát tady tohle ten e, update log e, do popisku a vše, ke všemu se můžete proklikat, ale my se vážení přátelé dostáváme k novýnka ohledně legendárního podzemí, což... By the way! není jenom pár nových itemů, ale zcela nové mechaniky, takže jsem z toho uchcený, jak se viděl, protože to vypadá kurně dobře. Pojďme se na to podívat. Tady v těch, těch jakoby, tady na stránce, jak se prokliknete, máte všechny různé dveře, které uznáte, a pak hodně nových dveří. Takže dveře osudu e, budou takový, že nepotřebujete na jejich odemčení žádný klíč, prostě do nich vstoupíte a nalosuje vám to, e, vám, a dostanete buď to goldy, e, požehnání, lucky coiny, e, hodiny, bla, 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 možná houby. Pak to jsem zjedaly, Ale můžete být i unlucky a dostat prokletí. S tím, že za těma dveřma potom bude normálně protivník, truhla, ten barel, jak jste prostě zvyklí. Hladové dveře, extrémně dobrá feature. prostě objeví se vám dveře, který, do kterých odemčete, pokud do nich vložíte nějaké množství surovin, má mohou být prostě e, dřevo, kámen, duše, e, železo, krystaly, hodiny e, a soubíte do těch dveří, tím, tím že zaplatíte to danou, to dané množství, ty suroviny, tak je odemčete a za něma bude truhla, ze které dostanete jinou odměnu, to znamená, vy můžete zaplatit prostě na high levelech, prostě mám bambiliardu dřeva na, F6, na, F16, omlouvám se. Takže odemču dveře za dřevo a budu tam, a budu tam truhla a dostanu třeba hodiny, jo? Nebo, nebo, nebo krystaly, nebo prostě něco, co třeba i využiju. Takže extrémně dobrý, jako na všech postavách, nebo duše prostě, duše, duše takhle farmy duše na uh, prostě nízkých levelech, uh, ať už prostě máte... Uh, toho extraktor na 15 nebo ne, buď to jsou nový sady, nebo mě se bude na EU500 ty duše, takže jako extrémně, extrémně dobrý sady, teďka asi nadužívám s toho extrémně, ale jsem z toho fakt nadšený, hlavně tady z toho legendárka, protože kámo, je, to je moje, to je moje, legendárko, to je moje. <coughs> tak, to se, nám, to, to se nám to bude drank streamovat, jako jsem neděli. No dobré, uh, Dveře požehnání, dostanete prostě požehnání, žádný klíč není potřeba a bude tam teda asi vždycky enemák, pokud tady z toho popisu to tak nějak sedí. Tak ale pozor, ty, tady máme arénu, hoši, arénu v legendárním podzemí, to je kámo, tšva pátá mocnina ve smíru, pátý rozměr, rozhodně. <coughs> Nastavený na časoprostorem, no to je jedno. Uh, vstoupíte do boje, uh, tady prostě do tady tohoto. toho. Bude to tam mít jenom i maximálně jednou za, za ten jeden legendární průchod. Nevím, jestli se tam budou škálovat odměny jakoby z ultimátka, nemám tušení, řekl bych, že jo. A nevím, jestli to je jakoby garantovaný, tady tahle ta arena, nebo jestli tam bude maximálně jednou, to znamená buď vůbec nebo jednou. To teďka neřešme. Ale vstoupíte do tady arény, nebo do tady trial, co to je, jako výcvik, výcvikový dveře, nevím. Bez, nepotřebujete klíč a za nima bude monstrum. Pokud ho porazíte, pokud umřete podle mě, pokud umřete, tak a pak se oživíte, tak e, vás to normálně potom hodí do hry, tak jak kdyby se nic nestalo. Ale pokud přežijete, tak budete mít na výběr buď to pokračovat do druhé úrovně tady, do téhle té kombat místnosti, anebo si vybrat svou odměnu. Pokud podle mě umřete, tak žádná odměna nebude, ale pokud e, včas prostě řekněme, že máte, nevím, třetinu HPček padne vám tam kombat dveře, tak do nich vstoupíte, dáte jednoho protivníka, pak už máte jenom 10% HPček, což znamená, že dalšího protivníka nedáte a budete e, si vybrat svou odměnu. Ale pokud mám tady ty dveře padnou třeba se 100% HPčkama, tak prostě dáte jedno, uh, myslím, že tam těch dveří může být až pět. Um, for, for the next maximum five doors, you have the choice between another trial gate or the emergency exit. The progress is displayed, jasně, takže první kolo, druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo. Uh, to znamená, že pokud vám to nalosuje tady ten, ten buk, to, buk to pokud budete mít tady toho bouchače, a nebo pokud vám to nalosuje prostě tu arénu s maximálním a ideálně nějakým obětním kamenem prostě na snížení poškození, tak budete moct prostě dát těch, těch kombatů až jako pět dveří po sobě, což vám jednak jakoby, co jednak samozřejmě jako uděláte pět pater v, tý, v, tý, v tom legendárku, ale ta odměna se bude škálovat a odměnou může být, co může být odměnou? Jo, to bude tady. A uh, potom teda hádám, že když dohrajete, buď to, to už nebudete mít HP, tak si vyberete tady Emergency Exit a půjdete si pro svou odměnu, odměna bude právě tady za těma, těma dveřma v truhle, a, nebo, ten, uh, nebo ten Trial Combat dohrajete a pak už si budete moct jít jenom pro odměnu a odměnou vám bude... Uh, Gold, nebo jiný jiný zdroje, zase. Železo, uh, krystaly, uh, the price chest may contain items and in rare cases even legendary items. Takže, hoši, jako, imagine, že jedeš ultimátko, buď to máš bouchače, nebo heal, nebo plný HPčka, dojdeš, na, jako, projdeš pěti tady těma trial gate za sebou, prostě dohraješ v podstatě tady ten jako malý souboj a padnou ti buď to tři legendární velký drahokamy, anebo tři ultimátní itemy prostě uprostřed, uprostřed jako legendárk, aniž bys ho jako celý dohrál. To mi přijde jako z toho, kámo, vidíš jak jsem nadšený? Když jsem byl takhle naposledy nadšený ze hry, možná na startu EU8, bůh ví, jestli, extrémně dobrý a těším se na to a normálně vám říkám, Plánoval jsem stream sobota neděle, neděle drank stream, delší sobota, jenom krátkou EU8, hovno. Přijdu dom a pokud nebude z práce, pokud nebude prostě 10 večer, tak zapínám minimálně na hočku, na hočku a půl stream, prostě čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí, bude se streamovat jako o život, protože tohle vypadá dobře jako svině. Plus teda tady jsou ještě nějaké nové čestky, které přidali jakoby dvoje čestky, buď to tady ta obětní, tady to je ta trade čestka, když prostě zaplatíte nějakou surovinu a vyberete si jinou surovinu a nebo pak tady ta nová čestka, která bude právě v tom emergency exitu, případně když dohrajete ten, ty trial gate a projdete jich všech pět nebo šest nebo bůh bude. Takže extrém, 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 pak tady jsou ještě jakoby soupis všech speciálních místností, tam se nic nezměnilo, Uh, takže to si když tak můžete projít taky. A pak tady jasně přepracování alba, bla, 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 bla kredity prostřední poštu, poš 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 už nemůžu mluvit, už jsem z toho moc přepovaný. Twitch drops, to nás to vás asi zajímá, mě to nezajímá. A hubička, že máme v hubičkáři takzvaný Black Market, nejak ve World of Tanks, ale prostě tady nějaká speciální nabídka, kterou můžete využít, že za tady uh, mince štěstí nebo tady ty abavou mince dostanete nějaký bonus. Aktuálně to jsou hodiny, uh, myslím si, že se to moc nevyplatí, protože málo doma prostě jako jak tisíc minci a ten, konver ten konverzní poměr mi přijde nějak extra dobrý, ale bude se to obměňovat, takže počkáme si, jaké budou příští nabídky. Každopádně, tohle to byl jenom soupis, souhrn, doufám, že všech uh, uh, nejdůležitějších novinek v updateu 20.0 Určitě mi dejte vědět, co si o tom myslíte. Z, uh, vy to vlastně většina z vás, členům to vyjde už teďka někdy prostě v 11 večer, ale většina z vás to vidí ve středu. To znamená večer, live streamec, uh, ne, live, streamage, live streamage. nevím kolik přijdu, ale prostě zkusíme si expedice, po jestli to funguje tak, jak jsem říkal, prostě s, těma, s tím pitím to, uh, pivo po pivu a přepínáním mezi questama a expedicí. Pokud jo, tak to bude game changer pro ty, kteří mají čas na to tohle to dělat a reálně prostě ta touha bude trvat možná díl než předtím, normálně přes questy, ale z toho i jakoby větší value, větší value takže e, uvidíme to, otestujeme na streamu a samozřejmě od čtvrtka máme legendární podzemko, jak říkám, prostě pokud nebudu úplně vyfluslej z práce a nebude prostě 10 večer, zapnu stream minimálně na hodinku každý den a budeme si zkoušet, prostě budeme to procházet, ultimátka, legendárka, všechno, trial gates, všecko bude a normálně to zlomíme kámo, odstreamuju z legendárka nejvíc hodně, ne, to asi ne, <laughs> ale, ale nebude to, myslel jsem si, že z legendárka moc teďka streamovat nebudu, ale budu, protože tohle to vypadá extrémně zajímavě a bojím se, že budu muset brzo přepracovat svůj tutoriál, ok, díky moc za sledování, mějte se krásně, doufám, že se zají to, toho tu stejně nadšení jako já a uvidíme se večer na streamu, nebo na legendárním streamu, zatím, čau.